Tahle část se otočí dopředu. Řídítka dozadu. Tohle, jak jsem říkal, spojíme. A kolo bychom měli dát takhle nahoru. Jo. Teď už stačí jenom nastavit ruce. Že vlastně Chromie má jednu ruku jako obrovský kanon a druhou ruku normální. Válci možností má, není tady jakýsi štít. Já bych řekl, že to rozdělování těla taky jako pomáhá k tomu ta debilní velká ruka. Jinak, co se týče té velké ruky, tak tohle je pravděpodobně Mech Alive. Protože jinak nevím, k čemu to slouží jinému. A dále Chromie tady samozřejmě může střílet. Tadyhle je vzadu, tady je tuším spínač. Taková průhledná střela. Takže tohle je celá Chromie z Revenge of the Fallen, která se mi ze začátku opravdu nelíbila. Mně se nelíbila ani jedna z těch motorek. Takhle vypadá ze strany. Protože oproti tomu, co jsem viděl vlastně v původní RC jako z prvního filmu, tak tohle bylo úplně něco šíleného. Nicméně časem jsem si už na to zvykl a podle mě stále Chromie vypadá daleko líp než druhá postavička RC. Samozřejmě, že vám takhle Chromie stát nebude. Tu máme ten podstavec. Nicméně, než dáme na podstavec, tak ještě uděláme detailnější prohlídku. Autobotí symbol dole. Tělo a tady máme fembotí hlavu s modrými oči, který celkem zanikají, protože ona je modrá, že jo, sama o sobě. Teď je ten velký kanon. A samozřejmě tady má na ramenou chrániče. Že Chromii umístíme na podstavec, aby nám stála. Takhle. Opravdu nevím, jestli až budete mít tu Chromii, jestli si vám tady někdo budete pořizovat, jestli vám to tělo bude dělat to samé jako mě. Díky bohu, že to jde nastavit, aby to vystavené se nerozevíralo aspoň. Že to je deluxe Chromie, no. Tak. A hodnocení. Stejně se ta mrcha převažuje, jak má to dělo občas. Hodnocení figurky, takže mod robota. Řeknu vám nic moc. Jak vidíte, když jsem se na to zvykl, tak nic moc. Takže dostává mínus.
Nicméně podobnost robota je s filmovou předlohou zachována dokonale. Dále podoba motorky s filmovou, tak to určitě plus, ta motorka je velice povedená. Dále tu máme barevné provedení, to taky dostává plus, ta modrá, no nemám nic proti tomu, to cybertronické tetování taky hezké. Transformace, řekl bych, celkem jednoduchá, takže taky dostane plus. A teď je těžký, jestli jí mám dát bod nebo ne. Ale dobře, dám jí ho, protože se nejedná o žádný repaint, že doopravdy v tom filmu byla. A robotí mod vlastně je velice zajímavý. Není to klasická humanoidní podoba, stejně jako u Demolishera. Takže Chromie dostává 4 z 5. A já se na vás těším u dalšího review. Ještě dodatek k Deluxe Chromii, jak se nám tady furt rozpadává v pase. Chtěl jsem k tomu dodat, že takovému častému oddělování, když hejbete třeba s tou rukou, zabráníte tak. Teď jsem to zkoumal, že vlastně tady máte tyhle dvě části, které jsou vlastně co drží to tělo, které jsou na kuličkách. A ty kuličky vlastně zaviňují taky to, že se to uvolňuje, protože jsou prostě takový tinklací. A pokud je vlastně spojíte Chromii a pokud ty kuličky dáte jakoby tadyhle směrem k sobě, jakoby přimáčkněte k tomuhle tomu, k té spodní části těla, tak by ta Chromie měla vydržet o něco díl. Záleží prostě na tom, jak si tohle nastavíte, no, jak. Ono to jde, ale musíte to seštylovat a pak se nebude tak často uvolňovat v tom hrudníku.